Příjemná nálada a přátelská atmosféra panovala v Dolnobojanovickém kulturním domě, kde se konal 17. ročník humanitárního plesu. Tento ples, který bychom vzhledem k jeho bohaté historii mohli nazvat tradiční akcí, již dlouhodobě organizuje Diagonála Dolní Bojanovice ve spolupráci s občanským humanitárním sdružením Oáza Hodonín. A tady se snažíme, aby naši přátelé, kteří celoročně sama spolupracují, jezdí k nám pořádat různé akce z celé republiky, tak aby se sjeli a tady si mohli pozdravit a taky, aby ty lidé handicapovaní, kteří třeba se za celou zimu nikam nedostali, aby měli důvod si třeba koupit nové šaty, aby měli důvod vlastně se pěkně obléct. A pro mnoho a mnoho z těchto lidí, co jsou tady dneska, je to jediný ples, kam chodí, protože třeba oni netančí a tady toho přetančení, to podívání je natolik dost, že vlastně se jim vyplatí jenom přijít a podívat se na slovácké kroje, sednout si k cymbálce do hospůdky, anebo ve vinárně ke country kapele. A zkrátka je tady ten několik žánrů, které můžou se vlastně promenádovat, můžou s vozíkama přijíždět ze sálu do hospůdky a vlastně je to takové propojení těch žánrů a troufám si, že takových plesů, hlavně pro handicapovaných v republice, jestli vůbec jsou, tak je jich velice málo. První plesy, co jsme dělali v Hodoníně, jsme přesunuli do Dolních Bojanovic, protože většinou nám hrávají kapely z Bojanovic, aby jsme to nemuseli převážet, a přetančení taky víc jak polovinu dělají Bojanovčáci. Zábava byla pro tento večer soustředěna do třech míst. V hlavním sále se o hudební doprovod postarala místní dechová hudba Bojana, kterou posléze vystřídal DJ Bowling. DJ hosty roztančil pomocí diskotékové hudby a ti brzy zaplnili parket. Tady také probíhala četná přetančení a vystoupení, bez kterých by se neobešel žádný pořádný ples. Mezi nimi nechybělo vystoupení s Vinklímu Dubňany a přetančení moravské besedy Dolnobojanovickou chasou. Do zdejší vinárny pak hosté plesu mířili za poněkud klidnějším prostředím, vínem a taky country muzikou kapely Popojedem. Kdo naopak toužil po rozjeté atmosféře plné cymbálových písní a zpěvu, zamířil do hospůdky, kde se o zábavu starala cymbálová muzika Morava. Mě těší, že už vlastně roky se tady ten ples pořádá a že jako Bojanovice můžeme přispět k takovému jakémusi společenskému životu i pro tady ty lidi, kteří mají handicap a mají velmi, velmi náročný život. A vůbec už jenom třeba ta cesta sem na ples kolikrát není jednoduchá. Letos to vyšlo, že vlastně je to až v jarních měsících, ale v zimě už se nám stalo, že třeba byl nějaký úraz nebo tak, než jsem vůbec přijeli, takže už za ty roky, vlastně za těch 17 let už tady vznikla různá přátelství a některé účastníky plesu tady vidívám opravdu už roky, že se účastní. Mě hlavně těší, že se k tomu tak staví jako místní, ať už kapely, jo, tak i základní škola, že všichni tady vlastně hrají, účinkují zdarma a podporují to. Humanitární ples je již mnoho let zářným příkladem společenské akce, kde se snoubí uvolněná nálada, pestrý program a hlavně dobrý úmysl. Výtěžek dnešního večera bude věnován na výstavu bezbarového areálu Oáza Hodonín a všichni muzikanti a všichni vystupující dneska vlastně vystupují bez nároku na honorář. A všichni pořadatelé i my, vlastně jako pořadatelé Oázy, nikdo nemáme mzdu na Oáze a všichni to děláme jako dobrovolně pro tyto handicapované lidi. S Oázou spolupracujem já třeba už leta, tak když jsme před 22 lety zakládali sdružení Diagonála, tak nás Pepa pozval, nebo spíš mě pozval, jestli bychom jim nepomohli, aby jsme potom jako sdružení se k tomu jako přichomejtli všichni a začali jsme to tak trošku organizovat. V podstatě pořadatelský zajišťujeme tady ty vystoupení a tak dál. Jinak všechno pořádá Oáza, my jim vypomáháme. Jak už bylo řečeno, hlavním pořadatelem plesu je občanské humanitární sdružení Oáza Hodonín.
Činnost tohoto sdružení nám přiblížil pan Josef Černý. Nechceme čekat, až pro nás někdo něco udělá, ale chceme sami se podílat na tom společenském životě, integraci handicapovaných do společnosti. A jednou z, vlastně z toho, z těch našich hlavních aktivit je výstava bezbarvého areálu Oáza Hodonín, kde máme tábořiště, máme tam domky, rodinné domky pro pořádání víkendových a i týdenních pobytů, třeba s vodícími, nevědomí s vodícíma pejskama, ale pro kluby duševního zdraví, pro handicapované lidi. Děláme třeba sjezdy řeky Moravy, pořádáme team buildingy a jednou z toho vlastně pořádáme i festivaly. Jsme spolupořadatelé Jestfestu, festivalu u Jezu v květnu v Hodoníně a samozřejmě tady to 17. ročníku festivalu Tolerance, který probíhal tady v Hodoníně a v Bojanovicích včera a dneska. Jak se ples nabitý pestrým programem líbil hostům a co pro ně znamená? Já jsem se těšila celý rok a přestože mám smutek, protože mi zemřel manžel, tak jsem šťastná, že můžu tady být s kamarády a zase mě to dostává do života. My se scházíme s rodinou, cymbálová muzika hlavně a úžasná atmosféra. Jezdíme sem každý rok, je tady úžasná atmosféra, rodina, každý se s každým baví, každý s každým tančí. Tento ples bývá už tradičně velice fajn, příjemný, je tu vždycky bezprostřední atmosféra a ráda sem chodím už několik let. Jo, líbí se mi to tu, cymbálovou hudbu moc nemusím, dolazí tu diskotéku.